Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího dílu ze hry Ice Catch. Minulým díle se mi povedlo dvakrát po sobě vyhrát, měl jsem tam asi 6000 lajků pod tím videem, za což vám hrozně moc děkuju, ale zároveň jsem tam měl hodně komentářů, které se týkaly toho, že byste si chtěli zahrát se mnou. A já jsem si řekl, že bych to dneska mohl zkusit a mohli bychom si zkusit zahrát spolu. Vzhledem tomu, že dneska chci hrát s váma, tak si nebudu vymýšlet žádný jiný úchylný nick, jak někdo psal do komentářů, ale dám si normálně Jirka Král. Heslo není potřeba. Tak, tady nahoře si vytvoříme místnost, dáme Jirka Král s room. To by tak mohlo být, OK. Blablabla, normál. A ještě jazyk zvolíme, potřebujeme češtinu. To není nic těžkýho, tady. Tak, aby jsme hráli v češtině. Vytvoříme místnost a čekáme na ostatní hráče. Zatím to jdu napsat na Twitter. Kdo chce být ve videu, pojďte na icecatch.net a najděte si mnou vytvořenou místnost Jirka Králs. Tak jsem zvědavej, kolik lidí nám přijde. Start from the bottom, now we're here. O! Už je tady někdo. Kulišanda. OK. Vzhledem k tomu, že z Twitteru nám přišli pouze 4 lidi, z toho jedna Kulišanda mi ani nevěřila, že jsem to já, tak to napíšu na Facebook. Což bude moje smrt. Tak, bude síla. O, už je tady 14 lidí, rychle. Musím to jít smazat. Na Facebook. A to bylo rychlý. Už je tady 18 lidí, já jsem to musel jít smazat, ten příspěvek na Facebook. A počkáme, než začne zase první kolo z těch 10. A budeme hrát. OK, takže. Měli jsme takový tréninkový kolo, než se všichni usadili, který se mě povedlo vyhrát. Ale to nic neznamená, protože teď jdeme na regulérní kolo hnedka od začátku a je tady 99 lidí, což je sakra hodně. Měl jsem to na Facebooku asi minutu, ani ne, a připojilo se sem tolik lidí, takže doufám, že ti, co mě sledují na Facebooku, tak jsou rádi, ti, co ne, tak by právě měli začít facebook.com/jirkakral.cz. Tam mi dejte like, můžete dát ještě si nastavit, abyste dostávali upozornění, abyste nic neprováhali. Co to je? Co to je? Co to bylo? Jak to, že to uvádli hnedka? Fialový, co to může být? Aha, švestka. Jo, cítil jsem to. O, jak se to rozjezdilo úplně, to je šílený, jak všichni uhádnou. Hezky nakreslená švestka, ale pěkný, že to uhádli takhle rychle. Zelená krabice, zelená krabice. Pitíčko, pitíčko. Led, odpadkový koš. Kontejner? Jak se to píše? Kontejner? Odpad? Popelář? On je námořník? Pepek? Špenát! To byl špenát, že jo? Že to byl špenát? Byl to špenát, to byl Pepek námořník. Já jsem to věděl, že to chtěl psát. Oh, hezky, hezky on. Hezky. Řeka, oceán, hladina, černý had se line z moře a snaží se vír,
Tornádo. To jsou nějaký zamotaný vlasy, černovlasé dívky. What? Prout? Tok? Redix, jak to, že to ví? R? Ro? Ro? Vník? To není rovník. Ro? Ropovod. Oh, jasně. Mám tady těžkou konkurenci, jak je tady 99 lidí, je to... Jsou to kulíšci, no, jste kulíšci. To na tři písmena, on to přeskočil. Už jsem chtěl psát, už tam někdo psal pes. Hezky, pěkně. Fakt jsou tady lidi, co se v tom vyznají, to je dobrý. Smutek. Pláč. Kamarád. Radost. Knížka. Popelnice. Pošta, hlasování, volit, volič, student, absolvent. Absolvent, jo. Pěkně nakreslený, pěkně nakreslený. Mám 15 bodů a jsem někde na 6. místě. Ještě ho oblíkla toho absolventa, nebo oblíkl. No... Hezky, pěkně. Teď to všichni uhádnou. Musím se víc koncentrovat. Pojďme. 5. kolo. Jsme v půlce. Raketa. To bylo takhle jednoduchý. Raketa. Oh, ten zvuk. Vždycky. No, ty jo. 20 bodů mám jenom. Co to je? Tohle z toho. Opilec, šašek, klaun, Mikuláš, kouzelník, čaroděj, divadlo, představení, kouzlo, vystoupení, magie, soutěž, talent, či tu hádli, jo, hodnocení, závody, soutěž, porota, aha, mě by se napadlo, že mám hádat to dole, jasně, byla to porota, tyjo, mám tady fakt velkou konkurenci, co to je, podková? Stopa, bota, noha, kotník, santová noha, santová punčocha. No tak tohle je těžký. Brusle, bruslení, led, hokejista, ono to jde od lesa. Ty kráso, tohle je těžký. Ne, to nebudou brusle, ani to jsou nějaký sedačky. To jsou nějaký sedačky, nebo ne? Lanovka, sedačka, ne. Bobby. Tramvaj. Vlak, sedadlo, křeslo. Sáně. Bobby. Sníh. Nahoře má co? Led. Voda. No to jsem zvědavej, co tohle bude. Nikdo to neuhádl. Viadukt. Viadukt. Komín, strom. Ty jo, strom, listí. Ne, jak to mohu uhodnout? Mlín. To je mlín. To je škaredě nakreslený mlín. Ach jo.
Ach jo, ach já jsem úplně někde na 7., 9. místě, tyjo. Bože no. Yes, byl jsem první, slunce. Teď se to rozezní úplně. Na kolikátým jsem místě? Na 7. OK, to by šlo. To by šlo. Na 7. místě z 84, to je docela dobrý. Bžum. To je divočina tohle, no jo, oni dopíše, to je divočina tohle, to je. Last one, poslední. Kulka. Střela. Náboj. Pistole. Mravenec. Pes? Liška? Je to liška. Wow, nádherně nakreslený ocas a myslím, že to uhádne většina lidí. A já jsem... Ne, what does a fox say? Ne, já jsem na nějakým 7. místě, protože zase uhádli všichni. Ale gratuluju Spízimu, který vyhrál, nebo která vyhrála, nevím, jestli je to kluk nebo holka. A dáme si ještě jedno kolo. Teď to musím vyhrát. Teď se budu soustředit a vyhraju to. Zatím jsme na 1. místě nahoře, ale to je proto, že jsem tady byl jako první. Papír? Každý se mi smál, že hnedka... Dům? Budka? Hodiny? Orloj? Věž? A sakra. Kostel? Hrad? Hodiny? Čas? Radnice. Já to zase neuhádnu. Nevím, já pojedu. Luna Park. Londýn. Wow, jak uhádli, že to je Londýn. Tyjo, tak to je těžký tohle. Ale pěkně to nakreslil, jasně. Já jsem taky myslel, že to je Londýn, ale nenapadlo mě, že by to tam mohlo být na, jako slovo český, tyjo. A láhev. Baňka. What? Nádoba. Co to může být? Jo, to je žárovka. To je žárovka, já jsem to nepoznal. Já jsem to nepoznal, že to je žárovka. 5 bodů za žárovku. To je sakra málo. Ale pěkně kreslený, pěkně. Kámen. Hlava. Smích, kamarád, soused, už budu si vymýšlet úplně, papír, dopis, peníze, bankovka, 100 koruna, platič, dárce, sponzor, dar, obchod, oni tam si přidávají peníze, radost, pro boha, zisk. Dobře, moje slovo je text. Víte, kde je text třeba? Na internetových stránkách. Uděláme takhle. Internetové stránky. Kde? Tady bude takhle nějaký obrázek. Tady bude takhle. Tak. Tak si dáme křížek pěkně. Tak, půjdeme na to pěkně pomaličku. Užijeme si to, že můžeme kreslit. Taky chvilinku ne, ať to máme pěkně. Takhle, no, tady máme jednu záložku. Tady máme druhou záložku, takhle. To není pračka tohle. Je to internetová stránka a tady. Bude takhle.
logo nějaký. A tady je takhle text. To už musíte uhádnout přece. Toto je internetová stránka, vy blázinci, proč tam píšete furt to? OK, uděláme to jinak trošku, tady jim pomůžu, že jim tohle to udělám modrý. Červený křížek. Tak. Tak a dám jim ještě... Co? Už jen uhádl? A hádáte tady ten text. Já chci dát nápovědu. Takhle, hádáte text. Oni to neuhádnou. Oni to neuhádnou. Co? Cože, to se nějak seklo? Zlomenina. Žláza. To bylo nějaký seklý teďka. No, asi to nese tolik lidí, jako je tady dneska. Pojďme, šestý kolo. Jsem ještě na horším místě, než jsem byl minule. Moře. Oceán. Voda. Vlna. Vlnobytí. Přístav. Přístav. Loď. Loděnice. Molo. Závod. Rybář. Skokan. Plavec. Je to plavec, skáče z toho, ze svýho stupínku do vody. Hezky, hezky, pěkně. To nám pomohlo tohle, to nám hodně pomohlo. Jsme na krásném pátém místě. Hlava, mince, kruh, hodiny, dudlík. Ne? Dobře, zkusil jsem to. Wow! Donut. Černá díra. Oko. Co to bylo? Míč. Míč. Žlutý. Co to může být takhle žlutý? Brouk. Včela. Wow, včela. A hrozně moc lidí to uhádlo ještě dřív, než to vůbec stihlo se k tomu dostat, že to může být nějaká včela. Vy jste blázínci, vy hádáte hrozně dobře, vy máte obrovský trénink z těch mých videí. Aha, předposlední kolo. Pojďme, musím zabrat. Jirko, sakra, snaž se. Moře. Vlny. Vlna. A vlna. Bahno. Bláto. Močál. Špína. Zase to někdo uhádl. Já vůbec nevím, co může být tady tohle, ale... Vůbec netuším, co může takhle jako hnědýho. Hlína. Povrch. Ne, já už to napsal! Já jsem to napsal, ale pozdě! Povrch. Ne! To by mi pomohlo hrozně moc, kdybych to napsal, dřív, sakra. Oh my god, těsně. Poslední kolo, když to uhádnu jako první, tak bych ani nikdo jiný to neuhádnu, tak bych mohl vyhrát, takže to brambor? Brambora, kámen, zelenina, mandarinka. Jablko, pomeranč, je to pomeranč, já jsem tu hádl, ale nepomůže mi to vůbec k ničemu. Wow, a tyhle tři lidi vyhráli, Redix, Alioza a Derek. Já vám gratuluju, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like, budu za to moc rád. A pokud chcete být i vy v dalším díle třeba,
tak musíte sledovat můj Facebook nebo Instagram, který najdete v popisku videa, takže se tam mrkněte. Mějte se hezky a ahojda!